A aktuální případ, ve kterém zřejmě figuruje pedofil, vyšetřují policisté v Rýmařově na Bruntálsku. Více nám řekne kolegyně Veronika Šarajová. Veroniko, co se tam stalo a je k dispozici například nějaký popis toho muže? Pěkný večer, tak v Rýmařově neznámý muž dětem nabízí peníze, z auta vytáhne bankovku a čeká, jestli si ji dítě vezme. Podle policie se zatím naštěstí žádný školák nenechal zlákat. Ten, kterému se to mělo stát, řekl vše rodičům, ať už šli rovnou na policii. Zatím mají nahlášené 2 takovéto případy. Policie ale nemá popis tohoto muže. Více už se dozvíte v následující reportáži. Je odpoledne začátek února. Dětem základní školy končí vyučování. Neznámý muž jede kolem a zastavuje u 13letého chlapce. Nabízí mu 1000 korun. Nechci. Školák si muže nevšímá a jde svou cestou. Vše vypráví rodičům. Ti neváhají a hlásí to policii. Intenzivně jsme se oznámením zabývali. Stejný trik ale muž zkouší ještě jednou, tentokrát na 11letého kluka. Scénář je stejný. Dítěti z auta s tmavými skly nabízí bankovku a ani v tomto případě neřekne, co za ní chce. Všichni mají strach a co bude, že? V jednom z případů se vše odehrává dokonce pod okny policejní služebny. Ta je hned vedle školy. Děje se to všude a je to jenom většího strachu a rodiče více hlídat děti. Před pedofilem varují školáky i kantoři. Přeci jsou to děti, takže se nechají zlákat, ať jsou to bonbony, peníze, čímkoliv. Takže když jim aspoň učitelé dají takové varování, tak si myslím, že z jedné strany by to mohlo být i úspěšný. Rodiče jsou vystrašení a tak teď ze školy své děti raději sami vyzvedávají. Policie poslala do Rýmařova další hlídky. Veronika Šarajová, televize Nova. Mladá